Robo Ryba je tady znovu a úplně nová. Tropická, 9 nových extrémních druhů a taky svítící, kterou najdeš úplně kdekoliv. Vytvoř si tropické a svítící akvárium ze všech roborybých kámošů. Roboryba sama se aktivuje ve vodě. Budeš vážně překvapen, kde všude se objeví. Možná se přidá i tvoje kočka. Roboryba, vytvoř si opravdové akvárium s novou roborybou. Roboryba, svítící a tropickou roborybu a nové doplňky přináší Sparkis.